Dobrý den. Vítám vás v pořadu Na stopě. Dnes budeme pátrat po uprchlém mladíkovi, který znásilnil 13letou dívku v obci Hulín. Zeptáme se okolních obyvatel, jestli si všimli něčeho podezřelého. Dobrý den. Ano, všimla jsem si jednoho chlapa. Chodí tady... Já mluvím o mladíkovi. Aha, mladíka. A chodí tady v červené kšiltovce. Teda nevím, jestli to je on, že jo. A taky měkně hnusný. A je hnusný. Když tak je oranžová, jo. Ona byla oranžová. Ano. S proužkama oranžovýma. A jako myslím si, že on za to nemůže. A že tí dotyčný to patřilo. Cože jí to? Patřilo. Patřilo. Protože jako... Ovšem, jak můžete vědět, koho znásilnil? No to já nevím, ale určitě jí to patřilo. Aha, co kdyby to byla třeba já? No tak jí to tak vám to patřilo prostě. Dobře, zeptáme se dalšího obyvatele této obce. Je to... Dobrý den. Dobrý den. Všimla jsi si něčeho podezřelého Kdy? předevčírem? No, takže jako to vám povím, jo. To jsem takhle tady zrovna slunila večer, protože měsíc opaluje nejlíp, to víte? Jasně. No, tak jsem se takhle slunila přesně jako teď. A šel mi okolo takový jeden podezřelý mladík s červeno-oranžovou čiltovkou. Aha, Tak jsem ho to tak je jako... podezřelé. Obě dívky udávají stejného muže. Tak jsem mám tak jako spozorovala, protože se mi zdálo, že asi něco pozořel. Jako Že by alkohol nebo drogy? No, ještě byl takový divný element. A před ním šla jedna velmi vyzývavá dívka v mini sukni a v krátkém topu. Mladá, mohla být tak 15 s dlouhýma vlasama. Tak jsem tak jako koukala a najednou, když už zašli za, tak ten mladík zrychlil. Já už jsem to dál nechtěla pozorovat, protože mi do toho nebylo třeba hrát na nějakou hru, jako já hraju s tím mužem, že? Vždycky na košku a myš. No, ale nevím, no. Košku, aha. No, tak, já neumím. Dobře, to mi stačilo, vaše sexuální hrátky mě nezajímají. Já neumím Co? říkat čo. To si povíme příště v peříčku. Ano. Nebo v blázinci. Tak, to je vše z dnešního Na stopě. Těším se na vás za týden.